Chcete vědět, jaké nejčastější chyby můžete udělat při prodeji vaší nemovitosti? Potom bych vás ráda pozvala na svůj videokurs. Jmenuji se Hana Ožvoldíková a už 8 let pomáhám lidem při prodeji či koupi jejich nemovitostí. Chci vás inspirovat a sdílet své zkušenosti za 8 let práce realitního makléře. Zaregistrujte se zdarma a já vám odkryju postup, jak krok za krokem prodat svoji nemovitost a také, jaké nejčastější chyby můžete udělat při prodeji vaší nemovitosti. Stačí zadat jméno a e-mailovou adresu. Váš soused, který prodává vedlejší nemovitost, ze zelená závistí. Jmenuji se Karel Moždinka, jsem komíník a chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě... Prodával jsem chalupu 3 roky, jo, pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal, no a měli jsme to za 2 měsíce prodané. Takže doporučuji Hanku. Zdar, Karel.